galerii Miroslava Kubíka v Litomyšli byla 14. června zahájena výstava Stanislava Kolíbala, jednoho z žijících klasiků českého moderního umění. Expozice zapadající do série letošní Smetanovy výtvarné Litomyšle má představit Kolíbala v komplexu celé jeho dosavadní práce. Naleznete zde ale i nová, doposud nevystavená díla. Výstava Stanislava Kolíbala je tematicky rozdělena do 4 částí. První se týká autorových začátků. Druhá představuje období zaobírající se myšlenkami na pomývost, čase a labilitu. Třetí část mapuje období Kolíbalova pobytu v Berlíně v letech 1988 až 89. Vše završují cykly reliéfů černobílé nápovědi z letošního roku. Stanislav Kolíbal se snaží jazykem geometrie o vyjádření procesů a motivů i zážitků probíhajících v různých obdobích. Nejde mu tedy pouze o geometrii, ale také o samu podstatu naší existence. Aktuální výstavu doplňují ve vstupní části expozice práce studentů architektury s návrhy staveb pro Litomyšl. V přízemí galerie Miroslava Kubíka budou zároveň s dílem Stanislava Kolíbala k vidění až do 17. srpna.